Zdarec a ranec lidi, je tu Český Vidlák a já vás vítám. Právě jsem koupil NHL 2024, takže to jdeme potvrdit a jsme zase blíž, dáme enter. Jsem fakt zvědavý. A co se bude dít? Je to tam, dámy a pánové, kluci a holky. Neuvěřitelné, máme NHL 24 na Xboxu One. Tak mělo by to tam být, takže já se schválně jdu podívat do našich her, do aplikací. No počkejte, takhle to nefunguje. Co máme dělat? Co jsem to chtěl udělat? Krucinál fagot. Kart, list. list. Co? No. Recently viewed. Owned. Ano, vlastníme NHL 24, podíváme se na to. Můj bože, tak co, installing, ano, už se to bude, výborně. Já jsem to koupil jenom, já jsem ojebal Microsoft. Já jsem to koupil pouze za 540 korun. A chcete říct jak? Já vám to klidně řeknu. V komentářích vám to klidně řeknu. Tak, installing, tak a je to tam, dámy a pánové, instalujeme NHL 24 na Xbox. Jsem to koupil o 130 korun levnější, než je na oficiálním obchodu. No, jo, kdo bude chtít, tak za hodinu budem pařit, takže už se moc těším. Konečně NHL jste si přáli, tak to zase bude. Takže já se s váma loučím, napište do komentu, koho by zajímalo mít levnější NHL-ko, tak napište do komentu a já vám tam dropnu link, kde to koupit levněji. Takže já se s váma loučím a ahoj, Český Vidlák vás zdraví, nazdar.